Nazdar lidi, vítám vás v mé skromné kuchyňce a dneska si budeme připravovat krkovicu po Mexicku. Takže jdeme na prchínko. Tak jo lidi, tady máme krkovicu. Tu si zrovna nakrájíme na plátky, okořeníme, pak si ušupneme do ledničky. Děláme si taky krásné plátečky, trošku širší. Aby to nebylo úplně suchý. My jsme měli, připravíme si pepř, připravíme si česnek a připravíme si sůl. Plátky jsme si taky rozprostřeli, já bych je neklepal osobně, sice to klidně si naklepte, ale já to klepat nebudu, aby bylo šťavnatější. Teďka vezmeme teda sůl. Tak, jinak kdybyste chtěli vidět, co to je za sůl, tak je to sůl himalajská, jo. Dáme pepříku. Pepřík jsem si trošku nadrtil, ten jsem si nadrtil mého moždíři. Jde to krásně, i třeba když dáte do útěrky, třeba paličkou na maso, tak ho taky krásně nadrtíte, jo. Teďka česnek, ten jsem si teda postrouhal. Takhle máme maso nachystaný, dáme si ho do nějaké uzavíratelné misky a šupneme ho teda do ledničky, tam ho necháme 3 hodiny minimálně, aby nám trošičku to nasáklo tu maso tu chuť, aby se to do toho dostalo všecko. A já ho nechám teda přes noc. Zatím teda, co se nám maso pěkně odleží v ledničce, připravíme si na to tu čmajou, kterým to budeme zalívat. Budeme potřebovat cibulku, budeme potřebovat 3 stroužky česneku. Já si myslím, že to bude stačit, protože už česnek máme vlastně na té krkovici, dvě nějaký klobásky, anglickou slaninu nebo normální špek. Když budeme mít špek, tak to bude masnější, takže nebudeme používat už olej. Anglickou slaninu trošičku nalejeme oleju ještě do pánvičky nebo do nějakého kastroku, kdy to budeme dělat, protože by se nám mohla chytat, jak bude pouštět tu šťávu. Budeme potřebovat rajský protlak, budeme potřebovat jednu chili papričku, nebudeme třeba dávat celou podle toho, jak to máte rádi pálivý, já dám třeba jenom kousek, zelenou papriku, tak červenou papriku, ty tam taky nebudeme dávat celý, dáme od každé půlku. Ještě si teda nachystáme fazolky, které si dopředu namočíme a uvaříme. Fazolky buď použijeme tyhle, a nebo použijeme už fazolky, které jsou v konzervě, tím pádem nebudeme používat tolik toho rajského protlaku, jo. Takže vlastně ty fazolky už jsou v rajském protlaku. Já to udělám bez těch fazolek, které jsou tady nakládané, udělám je takhle. Prvně si teda nakrájíme cibulku, aby jsme měli nachystanou. Nakrájíme si ji najemno. Cibulku jsme měli. Teďka si vezmeme špiček, v mém případě anglickou slaninu. Tu si nakrájíme na kostičky, nakrájíme si klobásky, oni jsou celkem velký, takže nevím, jestli tam budu dávat všechny. Nakrájíme si takové proužky. Ještě trošku dáme, dáme půlku čisté klobásky. Takže lidi, máme to pěkně rozpálený, teď tam šupneme teda tu anglickou slaninu. Potom přidáme cibulku. Zamícháme. To se vám krásně teda popíká. Sem to teda na to mrknem, nebo to klidně můžete si nachystat už všecko předem, abyste na to nezapomněli, abyste něco nespálili. Papriky jsme si očistili. Vezmeme si půlku, jestli chceme víc papriky do toho dát, tak samozřejmě tam můžeme dát celou papriku. Celý obě dvě, takhle. Čili papričku a česnek. Jdeme si to nakrájet, nakrájíme si to na proužky. Česnek nemusíme krájet, nebo spíš nemusíme ho strouhat nebo něco, jenom si ho nakrájíme klidně na plátky. Čili papričku si rozkrojíme. Samozřejmě si z ní vydáme ty hádra, protože ty pálí asi nejvíc. A čili papričku tam nebudu dávat celou, nám tam jenom asi tak čtvrtku. Uvidím podle toho, jak to bude pálit, protože tohle jídlo nebudu jíst jenom sám. Kdyby to bylo na mě, klidně tam šupnu celou, ale bude to jíst lidi, kteří i to pálí zrovna nemusí, který jim to fakt jako pálí, takže tam dám fakt jenom trošku, to si nakrájeme takhle najemno. Tak lidi, cibulka nám začíná trošičku už zlátnout, to je právě ta správná chvíle, kdy přidáme česnek.
Tak, česnek je tahám. Necháme chviličku to tam takhle projedem. Dáme jenom ty klobásičky. Já tam asi nebudu dál všecko. Protože mi to připadá už celkem dost. Společně s tím česnekem a ze všem ty klobásky opečem. Takže teďka tam šupneme papriku, kterou si taky zase opečem. Teďka mi tak napadá, kdybyste měli třeba doma rajčata, který už raději se třeba nespotřebujete, tak tam klidně můžete dát k tomu rajčátka. Tím pádem tam dáme mít toho rajského protlaku. Krásně se nám to opíká. A já myslím, že největší čas na ten krásný protlak, který tam šuprem. Protlak si samozřejmě trošku upečem. A můžeme teda přehodit tu chili papričku. Říkám, můžeme ji odhodit, nemusíme. Je to na vás, jestli máte rádi pikantní, dáme chili papričku. Jestli nemáte rádi pikantní, nedáme chili papričku. To jsem zněl jako babica, ale co se dá dělat. Tak, rajský protlak jsme si trošku provařili. Teď nám přijde teda ty fazolky. Fazolky tam dáme i s tou vodou, ve které jsme to vařili. Takže to takhle nalijeme. Přidáme fazolky. Kdyby vám připadalo, že to vlastně té vody nebo že je to moc hustý, tak tu vodu můžeme klidně přidat. V mém případě je to celkem dost hustý, takže já tam tu vodu přidám. Kdybyste měli vývar, tím pádem je to ještě lepší. Můžeme klidně dát ještě vývar. Já vývar nemám, takže šupnu trochu vody. Tak, teď si myslím, že to je úplně ideální konzistence. Vypadá to moc hezky. Teď to ochutnáme, dosolíme, dopepříme, aby to mělo prostě nějakou chuť. Ale i teď musím říct, že to už má prostě krásnou chuť. Takže já trošičku možná dosolím, trochu dám jenom pepřu. Super. Necháme ten chvilku povařit. Čmajou, kterou budeme přelívat masou, máme hotovou. Takže si ji odstavíme. Ubylo nám nějakých 12 hodin od toho, co jsme si teda naložili tu krkovicu. Vypadá moc krásně, krásně voní. Rozehřejeme si teda pánvičku, na které si krkovicu opečeme. Tady si pomaličku rozehřívám už naše fazolky, našu tu čmaju. Takže krkovicu jednotlivý plátky si tam hážem. Jde o to, aby se nám maso jenom zatáhlo, aby ta šťávinka a chuť zůstala v tým, aby se nám to líp nevysušilo. A jelikož to z krkovice, takže to maso nebude suchý. Když to dělalo z kotlety, maso by bylo moc suchý, nebylo by to tak dobrý. Ta krkovice tomu dá takovou tu šťavnatost, protože je celkem hezky prorostlá, tak to nebude tak suchý. Tak plátky upražováme. Docela opeklý. Supneme si to teda do plíšku. Budeme si to takhle skládat. 1, 2, 3. A dáme další plátky dělat. Já mám připravené rozehřátý čmajů ze včerejška. Když fakt může být ze včerejška, vůbec to nevadí. Je lepší se to nachystat takhle dopředu, proto to máte rychlejší. Takhle to maso překryjeme. Počkáme na další plátky. Tak a zase repete. Přidáme zase čmaju. Když se to s tím takhle přebijem. Tak, teďka tam dáme teda poslední vrstvičku, co se tam bylo. Už naneseme jenom na tu poslední. Tak, tady to máme nachystané, vypadá to už teďka, to vypadá velice krásně. Teď to přiklopíme, šupneme to teda do té trouby na nějakých těch 180 na tu hodinku. Po hodince to mrkneme, jestli bude maso měkký, že tomu můžeme ještě dát na tu další půl hodinku. Klidně troubu trošku dohulit víc, na těch 200. Ono se to pálit nebude, když to bude přikrytý. Já teda přikryju, šup s tím do trouby.
Tak jo lidi, máme tam hotovo. Po nějaké té hodince, já jsem to teda po hodince vypnul, pak jsem to nechal pěkně dojet v troubě. Ještě v rozehřáté troubě jsem to nechal nějakou půl hodinku, možná tři čtvrtě. Takže jsem to tam celkem nechal nějakou hodinu, tři čtvrtě. Klikneme na to. Vypadá to nádherně, se vidličku. No, super, se na to rozpadá, úplně super. Moc dobrý to je. No, teďka je to jenom šupr na talíř. No a dáme si pěkně papání. Tak lidi, já myslím, že pro ten recept to bude teda úplně všechno. Hodí se k tomu třeba nejvíc chleba, můžete si k tomu udělat klidně i brambory, hranolky, podle vás. Nechám to na vaši fantazii a na vaší chutě. Tak lidi, já myslím, že z tady tohle videa to bude úplně všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že vám tenhle recept bude chutnat. Vyzkoušejte, uvidíte, já se s váma teda budu loučit. Když budete chtít, tak dejte mi like, odběr a klidně na zvoneček, ať vám neunikne další videjko a další recept. A mějte se krásně. Čau.